Tak 3-0, sice pěkný výsledek, ale zápas hodně těžký, my jsme se hodně nadřeli. Bruslařský, strašně těžký zápas, oni neměli co ztratit, hráli, řekl bych, na 150% a bylo to vidět, takže jsme rádi, že jsme konečně vyhráli po prvé sezóně a byla dobrá atmosféra, jak jsme si to užili. Jo, pěkný, perfektní, jako 10 let jsem tady hrál, takže vždycky to bylo na Plzeň, jenom vyprodaný skoro a jako užívám si to. Ne, ani ne, nějak mi to ani nedocházelo vůbec. Už jenom kvůli tomu, že jsem byl na druhé straně střídaček, ale pak jak jsem přišel na led, tak už jsem to poznával, tu halu a dobrý, užíval spíš. Jo, příjemný. Jako. Děkuju lidem, že přišli a že nezapomněli na těch 10 let, co jsem hrál ve Varech, takže jako, bylo to příjemný hodně. Tak KHL, naprosto odlišná soutěž v extralize, co si myslím, že v extralize jsem si budoval nějakou pozici a tam jsem přišel úplně na novou soutěž a všechno se smazalo, takže jsem začínal zase odnova. Musel jsem si nějakou pozici vydobít, ale náš tým hraje soustavně na 4-5, se to točí, takže taky složitý tam udělat nějaký body navíc nebo něco, ale už mám 10 gólů, takže aspoň trochu spokojenost s tím, že jsem dal nějakých 10 gólů, takže do konce sezóny 7 zápasů, ztrácíme 4 body asi na playoff, tak uvidíme, jak to dopadne ještě. No.